Pokoj a dobro. Občas se mi zdají sny. Spíš míň než víc, ale občas se mi zdají. A je to zvláštní, že po tom snu většinou i jako trošičku vlastně jako vím, mám takovou jakoby vnitřní navigaci, co s tím snem. Většinou to nějak souvisí s tím člověkem, o kom se mi ten sen zdá, že ten děj nebo ta atmosféra spíš toho snu je, že jakoby vlastně cítím, že se za toho člověka mám modlit, že mu mám žehnat. Nebo že ta atmosféra nebo ten děj toho snu jakoby naznačuje i téma, které jako se týká toho člověka, jakože mám třeba prosit za ochranu od toho člověka, nebo mám nějakým způsobem, tak já to jako sdílím a nabízím, že někdy opravdu Pán nám může i skrze sen jako nabídnout spolupráci jako na jako pro dobro nějakého člověka anebo nějaké události třeba. Teď třeba se mi nedávno zdál sen, že vím o jednom člověku, který měl nějaký postoj, takový jako velmi kritický, nebo takový, jako že strkal nos, kam neměl a kritizoval a choval se vůči někomu nějak. A mě to nějak ani moc nevadilo, nebo jsem si říkal, no tak prostě každý jsme nějaký nebo něco. A teď jsem měl sen, že ten člověk prožíval veliké těžkosti. Jo? A já jsem si říkal, co to je, nebo proč? A najednou jsem si říkal, aha, jako došlo na něj, jakoby. Ale já jsem v tom neměl žádné zadosti učinění, nebo jsem si říkal, vidíš, to došlo na tebe taky. Ale najednou, jako kdyby mi jako docvaklo a říkal jsem si, aha, Ježíši, ty jsi na něho jako musel dopustit v tom snu, jako nějakou těžkost a bolest, aby se probral, aby si uvědomil. On by si jinak neuvědomil, že to, co dělá, je vlastně špatný. A on takhle jakoby si uvědomí a probere se, že vlastně to je od něho strašně špatně. A on takhle jako bude vlastně jako okolnostma donucen si to uvědomit, přiznat a změnit svůj postoj včas. Takže to je vlastně velké milosrdenství. To je taková laskavá probírka a požehnání pro něj. A já se do toho chci zapojit. Takže jsem vlastně měl takový jako milosrdný soucit a takový jako postoj touhy mu žehnat, aby to zvládl, aby to dokázal přijmout. Aby to... Takže opravdu mě to jako podnítilo k tomu, že jsem jako měl v srdci najednou takovou jako laskavou touhu, pane, požehnej mu, pane, ať to zvládne, pane. A přitom já vůbec nevím to třeba ten člověk to tak neprožívá, já to nevím. A já s tím člověkem nejsem v kontaktu, v žádném případě nemám v úmyslu ho kontaktovat, ani si zjišťovat, jestli se tam něco děje nebo neděje, jestli tam něco je v pohybu nebo není. Ale já věřím, že tohle má smysl. A už se mi stalo víckrát, že vlastně jako pak zpětně jsem se dozvěděl, že opravdu jo. Takže já tomu opravdu věřím, že to takhle Bůh dělává, tak to sdílím a nabízím, že když se nám někdy stane, že Bůh nám položí na mysl, na srdce, třeba i skrze sen, nebo skrze třeba nějakou okolnost, událost, tak to nepodceňovat. Je to i takový jemný náznakový způsob, kterým nás Bůh může zvát do spolupráce, jo, je to pozvánka, jako, hele, Šebestiáne, pomoz mi s tím člověkem, hele, tobě se, to, že jsem ti dal citlivý srdce, to, že jsem ti dal zahlídnout, že ten člověk se tamhle koupe v tomhle tom, že si zahlídnul, že v tomhle on je špatně, to jsem nedal jenom proto, abys to viděl, nebo abys ho ty soudil, ale proto, aby si spolu se mnou, jakoby se zaangažoval a pomohl mi ho zachraňovat třeba tím, že teďka budeš se mnou jakoby ho níst v srdci. Budeš se přimlouvat za něj, budeš k otci volat. Jako já se za vás přimlouvám k otci, tak i ty spolu se mnou se přimlouvej k otci. Já jsem přesvědčený, že tohle je Boží vůle. Abychom takhle se zapojovali a vzájemně se podpírali a doprovázeli na cestě ke spáse. Takže když se tohle stane, tak doporučuji to. Mám pocit, že takhle to jako je, funguje tělo Kristovo, že si vzájemně pomáháme nejenom tak prakticky, když vidím, že někdo má hlad,
tak mu pomůžu přece. A ne, nebudu kolem chodit a říkat, to je jeho problém. A když jako zahlídnu i duchovně, že je někde nějaký problém, no tak zaberu. Jo? No a můžu zabrat i tak, že mě pán takhle pozve k nějaké jako duchovní rovině spolupráce. Takže nepodceňovat takovýhle jako jemný podněty, nehrát si tady na nějaký spasitele lidstva, ale prostě já s tím mám dobrou zkušenost, tak mě to napadlo to nabídnout, že i toto může být, že vím, že jsou lidi, kteří říkají, no a co, jaký jsem se měl, no a tak jako být proto vnímavý a nepřehlednout i tuhle jako jemnou pozvánku, třeba skrze sen nebo skrze nějakou událost. Jo? Třeba ještě mě napadá, znám lidi, kteří třeba jedou autem, slyšejí houkačku jet a automaticky prostě, pane, požehnej tomu člověku, co v té sanice je. Jo, jo. Někdo jiný řekne, tady je houkačka. Jo, a někdo jiný hnedka v tom slyší pozvánku. Jo. Nebo někdo jiný třeba, jo, jako já teďka schválně chci rozšířit to spektrum, že prostě to, co kolem nás se děje, to všechno jako být vnímavý a být jako těmi, kteří jsou v pohotoví vnímat okolnosti, události, setkání, nebo jedu v tramvaji a vidím, že tamhle se hádají nějaký lidi, nebo vidím, že do telefonu tam něco nadává, tak si říkám, pane, požehnej tomu člověku, s kým se tam hádá, jo? Dej jim svůj pokoj. Jo, blahoslavení šiřitelé pokoje. Jo? Tak zkusme takhle vnímat své dny a vnímat to, že můžeme být k užitku. Můžeme být takhle vnímaví a být nástrojem, jako svolávat požehnání. A když nám pán dá takhle zahlédnout, zacítit, být svědky něčeho, tak tam tak skrytě přinášet požehnání. Tak ahoj.